Dobrý den, přátelé! Už jsme zase v druhé polovině týdne, protože dnes je čtvrtek a k tomu 8. září. 8. září, tedy dnes, slaví 154 žen své jmeniny. A kdože si dnes užívá oslav? Mariany. Moc jich teda u nás není, o to vzácnější je to pocit jim jít popřát vše nejlepší. Já mám smůlu, žádnou Marianu osobně neznám. Za to vím, že Mariana je skvostný jménem pro ušlechtilou ženu. Žena tohoto jména ctí vznešený původ, význam jména související s Bohem, příjemné vystupování spojené s krásou kapky mořské vody. A toto jméno se vyskytuje prakticky ve všech evropských jazycích, snad jen s trochu pozměněnou výslovností. Ženské křesní jméno Mariana může být ženskou alternativou jména Marian. Mělo by pak zřejmě latinský původ a překládalo by se jako patřící k rodu Máriů. Jméno by pocházelo z římského slova Marianus, respektive Marius, což bylo rodové jméno patricijského římského rodu. Další výkladová teorie spojuje jméno Mariana se jménem Marie, Mariana mohla vzniknout sloučením jmen Marie a Anna. Stejně jako Marie by se pak jméno překládalo jako milovaná Bohem, krásná, nebo hořská, a nebo také kapka moře. Ostatní, jak už bylo řečeno. Dle jména Anna by se pak výklad ještě spojoval s významem milá či líbezná. Šestní jméno Mariana má i mužský protějšek ve jménu Marian či Marian, což už tu také zaznělo. Dovolím si ještě připomenout, že dnes také slaví ty, které zdobí jméno Miriam. Vše nejlepší, milé dámy. A abych nezapomněl, dnes je Mezinárodní den gramotnosti. Když se tak podívám po světě, tak to s tou gramotností není nijak růžové a na řadě je malé historické okénko. Roku 1198 kníže přemysl Otakar I. získal dědičně královský titul a zlatou bulou sicilskou pak bylo vymezeno postavení českého krále vůči římské říši. Roku 1921 Jan Janský objevil čtyři základní krevní skupiny. A v roce 1941 Začalo obléhání Leningradu německými vojsky. V roce 1943 byl nacisty popraven Julius Fučík, český spisovatel, novinář a politik. A v roce 1948 se konal pohřeb Edvarda Beneše v Praze. V roce 1967 byla v Praze zahájena dálnice Praha-Bratislava a 8. září 1999 jsme mohli názorně zaznamenat, kam začala zpět naše demokracie po roce 1989. Svědčí o tom nabídka 5 milionů korun vydavatele inzertního titulu Anonce Josefa Kudláčka za odstranění Václava Klauze, dle něj škodné číslo jedna v naší zemi. Ještě přidám pranostiku pro dnešní den. Respektive dvě pranostiky. Nepršíli o Marie narození, bude suchý podzim. A pana Marie na zasvěcený den zavádí dělníky do vinice ven. Tak to bychom měli začátek dnešního monitoru a máme před sebou 54 minut plavby v neklidném mediálním prostoru vyplouváme. Pokud je do monitoru zařazen Jan Campbell, tak jej vždycky dávám na začátek. Takže teď tu máme Jana Campbella a střípky z přednášky, která nebude. Před třemi týdny, 17. srpna, jsem přijal pozvání na přednášku na Moravě v naději, že v současné chaotické a pro mnohé občany nesrozumitelné době bude možná v prostředí více méně zpřízněných duší vyslechnout si můj osobní názor na to, co probíhá a co se děje ve světě, v Evropě a v České kotlině. To je jednou z hlavních příčin dění, s jakými následky bychom měli nebo musíme počítat. A jaké možnosti řešení se nabízejí, aniž bychom mu museli sáhnout ke zbraním a sbírat na ulici mrtvé? Bez aktivní nebo s aktivní spoluúčastí občanů. Rozhodl jsem se, že se nebudu snažit nikoho poučovat, protože každý z nás je odpovědný sám za sebe, za své činy a konání. Současně požádat nevěřit mi, protože nejsem propagandista, nehledám pravdu. Rád se mílím a rád se omluvím, když mi někdo skutečně dokáže, že se mílím. Výjimku tvoří zkušenost, že strach, emoce a pícha představují trojici slouhů, které stojí jako protiklad trojice, krása, pokora a láska. Pro tuto přednášku jsem vybral příklady tři příběhy ze života a několik dat ze sociologického výzkumu Klubu společenských věd, ve spolupráci s Institutem České levice, které srozumitelně neakademicky a nepoliticky korektně popisují probíhající procesy, osvětlují některé příčiny a ukazují na cesty ke zdraví a radosti ze života bez ohledu na to, co nám slibují tzv. elity a politicky korektní média a co jako vysvětlení nabízejí různá alternativní média, strany a hnutí, vše v odcházení. Hned v úvodu přednášky jsou popsány krátce čtyři reálné možnosti z mála jiných, z nich si každý přítomný a nepřítomný občan může vybrat podle svého gusta. V závěru přednášky se nabízí možnost klás otázky. Jaké jsou ty zmíněné čtyři možnosti, postoje a řešení současné situace? Za prvé, věnujte pozornost kolapsu a budete jeho obětí. To se stane, budete-li se účastnit každodenní hry klaunů, rozčilovat se nad jejich jednáním a jednáním těch, kteří jsou u moci, budete vždy frustrovaní tím, jak se věci mají, budete vidět zřejmé způsoby, jak zlepšit společenskou situaci. Problém s tomto možností ale je, že jen ubližuje člověku, nic se nezlepšuje, nedělá se nic, co by změnilo směr věcí. Unavený, rozčilený a pořád naštvaný člověk je předurčen k tomu, aby byl slabý, dokud se nerozhodne pro další možnosti. Za druhé, nevěnujte současnému politickému dění pozornost a užívejte si života. Proč? Nevytvořili jste politickou a kulturní dekadenci, ve které žijeme. Nevybrali jste si systém a u některých předpokládám, že s ním ani nesouhlasili. Nechť ti, kteří jsou u moci, pokračují v poškozování a mají pozornost těch, kteří je chtějí napodobovat nebo následovat. Člověk, který si vybere tuto možnost, odmítá dát systému jakoukoliv energii, myšlenku a čas. Spokojí se s tím, že si ze života odnese co nejvíce radosti, vychovává své děti nebo vnoučata tak dobře, jak jen může, následuje Krista a je ochoten se vždy za jeho učení postavit a být příkladem pro ostatní svým štěstím a schopností být šťastným a nestarat se o současnou politiku. Za třetí, stát se revolucionářem. Člověk se může stát revolucionářem, jak moc je odaný revoluci je na něm. Nejen, že je naštvaný na směr věcí, ale zavazuje se bojovat všemi dostupnými způsoby. Revolucionář by neměl ale zapomenout, že revoluce téměř vždy končí vítězstvím státu, získáním větší moci, zatímco obyčejný člověk ji ztrácí. Revolucionář by měl pochopit pravděpodobnost, že jakákoliv výhra může vypadat jako výhra, ale nakonec se projeví jako ztráta. Proč? Protože stát, jak by nebyl skorumpovaný a prohnilý, bude mít vždy větší moc než člověk a jeho peníze. Za čtvrté, vytvořte nové systémy a nepokoušejte se převzít stávající. O převzetí systému se v podstatě pokouší revoluční člověk, místo toho, aby vybudoval nové systémy. Ty musí nahradit staré, které se před vašima očima rozpadají jídlo, oblečení, zboží, služby, komunita, výuka, umění, krása a mnohé další nabízejí vytvářet nové systémy. Vytvářet nové je těžší z možností, ale současně nejplodnější, pokud to člověk dokáže. Systém je příliš velký na to, aby každý jednotlivec bojoval sám. V tomto bezduchém světě stojí za to obětovat se a položit základy, pokud chceme předat svobodu a sebeurčení, zabezpečit důstojnost budoucím generacím. V kontextu řečeného se nachází jako příklad Perestrojka, rozpad Sovětského svazu, současné dění v Ruské federaci, Ukrajině a jinde ve světě, včetně konání organizací OSN, Mezinárodního měnového fondu a Světové zdravotnické organizace a podobné. Co je potřeba konkrétně změnit a proč? Abychom mohli žít důstojný život, je potřeba uvědomit si, že z rozbitého čbánu nikdy neuděláme čbán nový. Musíme se proto rozhodnout vyrobit nový čbán, zintenzivnit práci na novém vzdělávacím a výchovném systému. A připravovat alternativní cesty pro ty mladé, kteří dovolí rozvoj svých intelektuálních schopností s cílem získání nových návyků pro novou dobu, s novými technologiemi a porozuměním, že naše planeta představuje kosmickou loď, kterou nemůže vytvořit, řídit a udržovat při životě polovzdělaný člověk. Projekt Farus de Victoria je jedním z několika málo rodících se v nově tvořícím se světě. O něm dnes se nebudu podrobněji zmiňovat. Podrobnosti programu a možnosti účasti v programu sdělím rád všem se zájmem odděleně. Co je potřeba si současně uvědomit a proč, aby došlo ke změně? Jako cizinec žijící v české kotlině 16 let cítím potřebu vyhnout se na šknutí, nebo podezření změšování se do vnitřní politiky. Proto jsem si vybral jeden z posledních příspěvků bývalého premiéra České republiky Ježího Paroubka, vydavatele média Vaše věc, ve kterém doposud pravidelně a bez cenzury zveřejňuji své články. Obsah a vybrané citáty z Parubkova příspěvku nazvaného vláda Petri Fialy přežila, zveřejněného 2.9., parafrázuji jako desatero. Osobně souhlasím s bývalým premiérem a autorem článku, že ve výčtu popisu neschopností současné vlády by bylo možné pokračovat, a že to nejlepší, co by vláda mohla udělat v této situaci, kdy lze očekávat v podzimních a zimních měsících vrchol krize, který není schopná zvládnout, je odejít a uvolnit místo vládě odborníků. Ta by mohla zemi vyvést z krizové situace a na jarní měsíce připravit mimořádné volby do nové poslanecké sněmovny. Co nás čeká a co nás nemine? Uvidíme, co přinesou ohlašované demonstrace podzim a zima poté, co G7 a předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen se rozhodly takzvaně zastropovat cenu ropy a plynu a z Ruska přišlo sdělení, že státy, které se podřídí takzvanému zastropování cen, budou zcela vyloučeny z dodávek z Ruska. Ve skutečnosti to může znamenat, že asymetričtí spojenci USA, k nímž patří Česká republika, budou nakupovat plyn a ropu z Číny za vysokou cenu a k tomu ještě s rizikem zvýšení hospodářské závislosti na státu, který spojené státy americké označili za nepřítele číslo jedna nebo číslo dvě hned za Ruskem. Již tento jeden aktuální příklad navádí k zamyšlení se nad otázkou pravdy, lži a žvanění a samozřejmě seznámení se s knihou s názvem Bullshit a dovědkem o žvanění v organizacích, médiích, politice, ve vědě autora a neuropatologa Františka Koukolíka. Autor nabízí vědecky podložený a srozumitelně formulovaný poznatek, že žvást je nebezpečnější než lež. Cituji krátce. Lhář svým způsobem ctí pravdu ví, že lže. Ale bullshitter tomu je to úplně jedno, prostě žvaní. Zmiňuji se opravdě lži a bullshitu, protože se jedná o kategorie staré jako lidstvo samo, z lež a bullshit se dostali na úroveň patologie mnoha občanů, vědců a velké většiny politiků a současnost díky internetu a sociálním sítím jim a bullshitu Dovoluje nesrovnatelně vyšší a globální účinnost s negativními následky. Připomínám, vzpomenou si na původ slova, který je spojený s požadavky britských důstojníků k vojákům, bullshit bankéřů při vysvětlování finanční krize v roce 2008 a současné vysvětlování inflace cen energií a tzv. války na Ukrajině národními a evropskými politickými elitami. To vše bez ohledu na mínění a cítění občanů, voličů. Paní ministrině zahraničí Berboková je příkladem zelené politiky a postupu, ať to stojí, co to stojí. Pro nás by měla platit povinnost uvědomit si, že každým dnem přibývá názoru na úkor věcných argumentů, že souboj neměných a hotových postojů je často již k nevydržení, a že emoce vedou většinou k nežádoucím reakcím a výsledkům podobně jako je tomu u nemocných. Kromě toho neuškodí se čas od času podívat na imaginární, dluhové a apokalyptické hodiny. Ty od roku 1947 ukazují naše přibližování se k apokalypse, pomyslné půlnoci lidstva. Napovídají, že důvodem apokalypsy není nukleární zbrojení, které se opět rozjíždí, nebo klimatická změna, Kterou nás straší na každém kroku, ale především rozvrat veřejného prostoru. V kontextu zmíněného rozvratu veřejného prostoru, to je rozvratu společnosti, se nachází mnoho různých společností. Jako příklad uvedu následující. Za prvé, dnes skoro nikdo neví, co je reálné a co není, co je a co není pravda. A proto je i dnes důvěra vtištěná nebo autoritou pronášená slova pořád ještě vysoká. To znamená, že jsme se zastavili někde v 18. století, v době prvních novin, jsme leniví a nevyrostli ani v době televize, internetu a sociálních sítí. Proč? Protože často můžeme slyšet, vždyť to píšou noviny. Vždyť to řekla televize Markýza, ČT, nebo že to dostalo milion lajků a proto to musí být pravda. Tak a ne jinak. Za druhé, někteří z nás si myslí, nebo dokonce tvrdí, že mohou změnit svět. Tito lidé zapomínají, že svět je příliš složitá a mohutná struktura a že je mnohem ekologičtější, efektivnější a ekonomické měnit sám sebe. To již proto, že každý z nás může mít vliv na tři až pět lidí, které máte rádi, nebo kteří mají rádi vás. Dál už váš vliv oslabuje. Proto snažit se změnit svět podobně jako slepovat rozbitý čbán představuje zbytečnou ztrátu energie. Za třetí, podobnou ztrátu energie způsobuje snaha diskutovat s hluboce věřícím člověkem, který může představovat fanatismus. Je přitom jedno, zda se jedná o věřícího ve smyslu náboženství, politiky nebo nějaké ideje spojené s technologiemi. Proč tomu tak je? Každá víra má neurofyziologický podklad. Diskutovat a vést dialog lze proto jen s člověkem, který je přístupný argumentaci. Otázka, kolik z přítomných je přístupných k argumentaci? Co představuje neurofyziologický podklad? Za prvé, kognitivní disonance říká: setkání s něčím, co je v rozporu s tím, co si myslíme, nebo v co věříme, spotřebovává energii mozku, protože se s tím musí nějak vyrovnávat. Jinými slovy, daleko jednodušejí je popřít realitu a uchovat si to své. Proto jsem tam, kde jsme. Za druhé, Mechanismus nebo mašina na víru. té je zcela jedno, v co věříme, jestliže pevně věříme. A je černé, mašina běží. Jestliže věříme, že A je bílé, běží také. Zmiňuji se o neurofyziologickém podkladu, protože experimentálně prokázáno, že u skupin věřících v rozdílné věci se při použití magnetické rezonance v hlavě rozsvítí stejná síť. Jinými slovy, reakce na otázku: Existuje biblický bůh, demokracie a podobně? U jedné skupiny: Neexistuje biblický bůh, demokracie a podobně? U druhé skupiny: Se po vložení hlavy do skénru magnetické rezonance rozsvítí stejná síť. Další části přednášky se týkají odcizení člověka od přírody, významu tančící finské premiérky Sana Marin. Tiskové konference Ministerstva zahraničních věcí Čínské lidové republiky z 30. května letošního roku, moderní rodiny a tragédie v kontextu odebírání dětí, co vše zatím se skrývá a je spojeno. Důležitou částí přednášky představuje demografie a její úskalí s vysvětlením problematiky migrace během první třetiny 21. století. Přelidněný jich a tzv. mládežnická boule. Poslední část formule otázky a nabízí indikativní vysvětlení, proč vzniká nová G8, proč vztah Spojené státy Ruská federace se blíží k rozpadu, Balkán z jiného pohledu a proč budou padat vlády v EU. Zmiňuji se o přednášce, která se neuskuteční. O důvodech se nebudu rozepisovat. V upravené formě ji nabídnu zveřejnit na webu Institutu České levice. Kdo chce skutečně budovat společnost s větší spravedlností, tomu souhlasu netřeba. Teď si dáme politologa Františka Ročka, jehož komentář otiskli první zprávy a přetiskl CZ24 News. Bilbá a protičínská. Listrusová je výborná volba. Zrychlí rozklad Británie. Jenom naprostí blbci vítají Listrusovou jako novou hlavní strojvedoucí Velké Británie po bláznivém Borisovi z rodiny Johnsonů, který musel odstoupit. Dokonce i v New York Times se objevila vůně skepse. Listrusová je britskou premiérkou čtvrtou za posledních sedm let. Mávé stát, který se rozpadá ve švech. Poznámka publicisty Františka Ročka dokresuje článek v pondělí 5. září. Další britská politická katastrofa, list Trusová. Pondělní vítězství Trusové přišlo po ekonomických křečích, které nastaly již loni na podzim kvůli růstu cen energie. Letos přibyly hlouple masivní protiruské sankce, a inflace vyletěla na dvouciferné číslo a roste, celostátní stávky ochromily železniční sítě, poštovní služby a sběr odpadků, navíc vlna veder přinesla první parádní sucho po 20 letech. Vláda nedokázala zabránit britským energetickým společnostem, aby zvýšily ceny elektřiny a zemního plynu na úroveň, která je pro mnoho obyvatel nedostupná. Průměrný účet domácnosti za energii se od nynějška do října téměř zdvojnásobí na 3549 liber ročně, to je asi 4200 dolarů. Podobně debilní je i vláda českého postprofesora Fiali, protože také nedokázala zkrotit energetický biznis. Předchůdce Trusové Boris Johnson odmítl udělat rozumné kroky pro reakci na energetickou krizi a trval na tom, že je to práce nové vlády. Paní Trusová zase vyloučila platby v hotovosti rodinám, které se potýkají s problémy. Chyceni v pocitu opuštění svou vládou Britové jsou naštvaní. Trusová není dobře vybavena k tomu, aby situaci napravila je z té samé sorty jako podobně hloupá ženská Černochová z Českého ministerstva války. V New York Times v rubrice Essay pro hosty napsal Kojo Koram. Příští britský premiér je stále v područí impéria. Kojo Koram přednáší na Birkbeck Show of Love na Londýnské univerzitě a napsal, že v pondělí členové konzervativců zvolili s Trusovou svou novou vůdkyní a příští premiérkou. V kampani postavené na víře v zázračnou moc daňových škrtů se paní Trusová prezentovala jako ekonomická spasitelka země, která se řítí do zimní krize. Tváří v tvář nebesky vysoké inflaci a všeobecné hospodářské mizérii je to fantastická představa. Ale pohádky nepřicházejí z ničeho nic. Pro její horlivou odanost privatizaci, deregulaci a snižování daní mnozí považují paní Trusovou za rádoby druhý příchod Margaret Thatcherové. Na světové scéně se chová nápadně rázně, ať už hrozí, že odstoupí od dohody Británie s Evropskou unii ohledně protokolu o severním Irsku, nebo slibuje, že bude do očí nadávat Vladimíru Putinovi, ale právě na poli ekonomiky je její pohlcení zombí imperiálním myšlením nejnápadnější. V roce 2012 se paní Trusová objevila na politické scéně jako spoluautorka knihy s příznačným názvem Britannia Unchained – která tvrdí, že zhoršené postavení Británie ve světě je důsledkem přebujelého sociálního státu, který vychovává generace vyměklých pracujících, jimž se posmívá jako nejhorším povalečům na světě. I když se ráda halí do Union Jack, její postoj po deseti letech se zdá být stejný. Britští dělníci, jak řekla v nedávno uniklé nahrávce, postrádají dovednosti a uplatnění svých zahraničních kolegů. A musí pracovat tvrději. Stát by naopak měl dělat méně. Jakákoliv snaha pomoci Britům, kteří se potýkají s ničivě vysokými účty za energie, by se podle paní Trusové rovnala almužnám, což je hluboce nežádoucí, i když se k ním pod tlakem možná bude muset uchýlit. Jediným všelékem na hospodářské potíže země je snížení daní, z něhož by pravděpodobně profitovali převážně bohatí a velké podniky. Volné přístavy a zvláštní investiční zóny, kde by mezinárodní kapitál mohl mít volnou ruku. Stát má být omezen, mzdy omezeny, byrokracie snížena, trh uvolněn. Smutek nad Trusovou je smutkem koncepčním. Například snižování daní zvyšuje nerovnost a má zanedbatelný vliv na nezaměstnanost. Přesto je reálné řešení potíží zřejmě na dosah ruky. Cenový strop na účty za energie, vyšší zdanění zisků a státní investice, které by obnovily rovnováhu ekonomiky. Místo rozumných opatření vládne pod vedením Trusové rozbitá mentalita Impéria, napsal Kojo Koram. Ale je to také dobrá zpráva, protože pod vedením té ženské se zrychlí rozklad Velké Británie. Skotové uvažují o referendu o osamostatnění. Trusová k tomu jistě svou konzervativně neohrabanou politikou dopomůže. Politická Velká Británie ztratí postupně zbytek své imperiální britské nadutosti. Přiblíží se i doba, kdy rozpadlá Velká Británie ztratí Falklandy, čili argentinské Malvíny. Její primitivní protiruská politika a podlézání administrativě USA je jenom vrcholem ledovce hlouposti. Blbá, ale protičínská. Trusová se vytahovala, že udělá z Číny oficiálně stejného nepřítele jako ze zločineckého klubka hadů zvaného Ruská federace. Primitivní protiruský a protičínský řev je ale jedna věc a realita druhá. Rozdíl existuje mezi těmi, kdo upřednostňují jakési politické proamerické hodnoty a bezpečnost a těmi, kdo si myslí, že Velká Británie po Brexitu musí udržovat přijatelné vztahy s druhou největší ekonomikou světa. Tyto rozpory nejsou stranické, ale mezi smečkou konzervativstvů. Labouristé a liberální demokraté předstírají upřednostňování nějakých hodnot, změna hodnot dle potřeby a bezpečnosti. Tím se prsí každý. Před ekonomikou. Ale v případě, že by se dostali neokonzervativní šmoulové k moci, budou také muset představit ekonomický příběh po Brexitu. Bez rozsáhlejších kšeftů s Čínou by tento příběh byl invalidní. Jdeme dál. Na Fonsk RU vyšel článek Valentina Katasonova USA chtějí v Evropě chaos. Polsko vznáší reparační požadavky vůči Německu. Neměli bychom se divit, kdyby Varšava brzy požadovala po Rusko reparace za sovětskou okupaci Polska v uvozovkách za sovětskou okupaci Polska. Od 1. září v Evropě vřeli vášně kvůli ultimátu, které Varšava vyhlásila Berlínu. Předseda vládní strany právo a spravedlnost Jaroslav Kačinsky vydal zprávu u příležitosti 83. výročí začátku druhé světové války. Tématem zprávy jsou škody, které Německo způsobilo Polsku během válce a okupace a požadavek, aby Berlín začal tyto škody okamžitě splácet. Hmotné ztráty v Polsku byly odhadnuty na 797,4 miliardy polských zlotých, ztráty kulturních statků na 19,3 miliardy, ztráty polských bank na 89,3 miliardy a ztráty pojišťoven na 34,8 miliardy samozřejmě všecko polských zlotých. Lidské státy činili 5,2 milionů mrtvých, lidé byli také oceněni ve zlotých asi milion zlotých za každou zavražděnou duši. Celková částka činila 6 bilionů 220,6 miliard zlotých, tedy 1,3 bilionu amerických dolarů. Hry polských úřadů na téma reparací sledují již řadu let. V roce 2017 Například zvláštní výbor Polského sejmu pro reparace odhadl škody způsobené Německem za druhé světové války na 48,8 miliardy dolarů. V březnu 2018 byla požadovaná částka plateb zvýšena na 850 miliard dolarů a o tři týdny později byla snížena na 543 miliard dolarů. V říjnu 2018 polské úřady uvedly, že přepočítají výši reparací podle nové metodiky. Takže částky neustále skáčou, a to o násobky. Jaroslav Kačinsky nevyloučil, že by se konečná částka mohla později zvýšit. Uvedl, že očkodnění od Německa obdrželi desítky zemí na světě, ale Polsko nikoli. Je zde jasná narážka na Izrael, který Němce dojí již mnoho let. Izrael je přitom stát, který za druhé světové války v přírodě neexistoval. Dohoda mezi Německem, Spolkovou republikou Německo, a Izraelem o reparacích byla podepsána 10. září 1952 a vstoupila v platnost 27. března 1953 jako tzv. lucemburská dohoda. Někteří se domnívají, že Izrael vděčí za z nich svého hospodářství spíše německým reparacím než v Washingtonu. V období platnosti Lucemburské dohody v letech 53 až 65 činili německé reparační platby 12 až 20 ročního dovozu do Izraele. Poté pokračovaly platby z Německa jako očkodnění obětem holokaustu. A peníze nebyly převedeny do státního rozpočtu Izraele, ale na účty židovských organizací, z nichž většina nesídlí v Izraeli, ale ve Spojených státech. Do roku 2008 vyplatilo Německo jako náhradu škody Izraeli a obětem holokaustu reparace ve výši přes 60 miliard eur. Německo tvrdí, že otázka reparací Polsku byla uzavřena téměř před 70 lety. V roce 1953 podepsala Varšava dokumenty, které potvrzují, že se Polsko dobrovolně vzdalo reparací. Do té doby přestalo západní Německo platit reparace Sovětskému svazu, Polsku a dalším státům socialistického bloku. Varšava dnes tvrdí, že její odmítnutí z roku 1953 bylo provedeno pod nátlakem Kremlu a že ho neuznává. Německo rovněž připomíná Polsku, že Berlín v rámci dohody o dobrém sousedství v roce 1991 zaplatil Varšavě částku odpovídající 1,3 miliardy eur. Varšava to označuje za drobnou almužnu. Pozorovatelé nejprve označili prohlášení Jaroslava Kačinského za začátek přípravy na volby na podzim 2023. Téma reparací mělo podle nich zvýšit prestiž strany právo a spravedlnost. Nicméně již 4. září premiér Mateusz Moravěcky prohlásil, že Polsko vyzve Německo k jednání o reparacích za škody způsobené během války diplomatickou notou. Mnozí jsou podezřívaví, že náprava nepořádku, který Varšova dělá, byla iniciována mimo Polsko a dokonce i mimo Evropu. Před více než půl rokem Spojené státy zatlačili Evropu do sankční války proti Rusku. Dnes se tato sankční válka stala pro Evropu zhoubou. Americký deep state má zájem na oslabení Evropy, dokonce na vytvoření řízeného chaosu v ní, a Varšava se pro tuto roli provokatéra dobře hodí. Požadavky Varšavy na reparace by mohly Evropskou unii rozrátit. A polské vedení ve Washingtonu si k tomu vybral správný okamžik. Německá ekonomika je pod dvojnásobným tlakem sankční války. Za prvé, její závislost na ruské energii je jedna z nejvyšších v Evropské unii. Ve druhém čtvrtletí činil růst HDP země symbolických 0,1 Za druhé, Německo jako motor Evropy musí prostřednictvím rozpočtu a fondů EU, udržovat nad vodou ekonomiky ostatních členských států, včetně Polska. Zdá se, že Varšava by to měla pochopit. Podobná situace již nastala mezi Varšavou a Berlínem a Berlínu se tehdy podařilo ukázat Varšavě, kde je její místo. Když na přelomu století Polsko namítalo, že nedostalo od Německa dostatečné reparace, kancléř Gerhard Schröder účinně zareagoval. V Varšavě bylo připomenuto, že po válce připadla značná část Německa Polsku. V roce 1945 byly z území, které se stalo polským, vystěhovány miliony Němců. Odsunutí Němci a jejich potomci začali podávat žaloby u německých soudů a požadovali vrácení majetku, především nemovitostí, který jim zůstal ve vlasti. V právním jazyce se tomu říká právo na restituci. Německé soudy rozhodly ve prospěch žalobců. Byla založena pruská společnost pro restituci majetku. Bývalí němečtí majitelé majetku, který zůstal v Polsku, byli povzbuzeni zejména tím, že Polsko bylo jednou z prvních zemí ve východní Evropě, která v 90. letech 20. století zavedla zákony o restituci majetku Poláků. Restituce byly prováděny jak tradičním způsobem navrácení majetku v naturálích, tak finančně poskytnutí zvláštních cených papírů státem bývalým vlastníkům, které mohly být použity k získání různého majetku nebo převedeny na peníze. Je důležité zdůraznit, že právo na restituci se vztahovalo pouze na Poláky, Němci žádná práva nezískali. Varšava nyní provokuje Berlín, aby se znovu zabýval otázkou restitucí německého majetku. Němci mohou Polákům připomenout, po druhé světové válce připadlo Polsku 114 267 km čtverečních původní německé půdy. I při průměrné ceně pozemků v Evropě, která činí 10 eur za metr čtvereční, by Berlín mohl v Varšavě vystavit účet, který by přesáhl celkovou požadovanou částku 1,3 bilionu dolarů. A to nepočítáme hodnotu nemovitostí, továren a infrastruktury, které zůstaly Polákům v roce 1945. Účet nebude zdaleka ve prospěch Varšavy. A pak možná dojde na revizi výsledků druhé světové války, včetně územních otázek. Washington má v Německu mnoho zasvěcených, kterým by mohl tento fascinující úkol svěřit. Varšavské oživení tématu reparací může probudit i další evropské státy, například Itálii. V roce 2008 podala žalobu k Mezinárodnímu soudnímu dvoru v Hágu, v níž se domáhá vrácení reparací za druhou světovou válku od Německa. Žaloba byla založena na původních nárocích dědiců italských občanů, kteří byli v období od září 1943 do května 1945 deportováni na nucené práce do Německa. Poté, co Itálie porušila smlouvu s Berlínem a přešla na stranu spojenců, byla okupována Němci. Tato žaloba zůstala nevyslyšena. Otázku reparačních nároků vůči Německu pravidelně nastolují i řecké úřady, které dokonce zřídili Národní radu pro německé válečné reparace, v jejím čele stál až do konce svého života Manolis Glesos. V březnu 2014 řecký prezident Karolos Papoulis znovu požádal Německo o reparace za škody způsobené během války. Řecká strana vyfakturovala 108 miliard eur, jako náhradu za zničení a 54 miliard eur za půjčky, které řecká banka poskytla nacistickému Německu a které samozřejmě nebyly splaceny. Celková výše reparačních nároků řecka dosáhla 162 miliard eur. Varšava se tak v Evropě opět chová jako hyena, Churchillůvýraz, nebo jako provokující kozel. V Berlíně se nezastaví. Varšava má zkušenosti s vyčíslováním škod způsobených sovětskou okupací, v uvozovkách sovětskou okupací. Nedivil bych se, kdyby Varšava brzy vznesla reparační nároky vůči Ruské federaci jako právnímu nástupci Sovětského svazu. Zírám. Poslechněte si, co se včera objevilo na žumpózním serveru Seznam zprávy, a titule, to mělo Za každého Rusa nás padne pět. Ukrajinští vojáci o bojích na Jižní frontě. Rusové snadno detekují jejich polohu, mají převahu v dělostřelectvu a nižší ztráty. Tak popisují boje v Chersonské oblasti týden po zahájení své protiofenzívy zranění ukrajinští vojáci. Už víc než týden bojují ukrajinští vojáci v protiofenzívě v Chersonské oblasti, tedy regionu na jihu země, který rusové dobili už krátce po začátku únorové invaze. Ukrajinští velitelé z důvodu utajení zakázali reportérům návštěvu předních linií a informace o tom, jak situace vypadá, jsou často nejasné. Deník Washington Post přesto získal výpovědi zraněných ukrajinských vojáků, kteří boje na frontě popisují. Uvedli, že jim chybí hlavně dělostřelectvo potřebné k vytlačení ruských sil a uznali značně lepší technickou vybavenost ruské armády. Použili na nás všechno, popisuje Denis, 33-letý ukrajinský voják, Jehož jednotka se po dlouhém přívalu kazetových bomb, fosforové munice a minometné palbě stáhla z vesnice ovládané Rusy. Kdo může přežít takový útok trvající pět hodin? Ruské bezpilotní letouny Orlan podle vojáků dokázali odhalit ukrajinské pozice z více než kilometrů nad zemí, což znamená, že jednotky nikdy neslyšely ani bzučení dronu sledujícího jejich pohyb. Za každého jednoho vojáka jsme my ztratili pět říká Ihor, velitel jedné z čet zranění při nárazu tanku. Zranění vojáci také popisují, že ruské jednotky schované za betonovým opevněním, které vybudovali, využívají velkorážní zbraně a tanky. Jejich radarové systémy dokážou automaticky detekovat Ukrajince mířící na projektily, což spouští vlnu dělostřelecké palby. Ruské jednotky podle nich také skrze hekování sabotují operace ukrajinských dronů. Co dodat? Že už by i na seznamu, přestože nás soustavně krvní zprávami o tom, jak rusové houfně utíkají, pochopili, že Ukrajina, tak jak si představuje vítězství, ho nemůže dosáhnout. Krim jim Rusko nevrátí, to je čirá fantasmagorie. Donbas bude taky samostatný. Ta válka je jen prodloužení utrpení ukrajinského národa za cizí zájmy. A teď jen krátce o tom, co jsem se dozvěděl z novinek. V Česku přibývají případy záškrtu. Poprvé po 27 letech. Od května, kdy se v České republice objevila u pacientky z Vysočiny raritní forma záškrtu – eviduje státní zdravotní ústav další tři případy. Nákaza se potvrdila u dvou dětí v Moravskosleském kraji a u starší ženy ze Zlínského kraje. Předtím se u nás záškrt naposledy objevil v roce 1995. Tubera, AIDS, kapavka, záškrt, černý kašel, čím to asi je? čím to asi bude ctěná fialová vládo. Že by jako vždycky Zeman, Babiš a Putin. Tady jeden neví. Škoda, že nenapsali, odkud že to přišlo, když u nás je to vymíceno. Teda bylo. Tak zkusme zapátat v paměti, co sem přišlo v tomto roce. Těm zatraceným komunistům se podařilo záškrt vymítit a těm novým zase vrátit. Co bylo ukradeno, Musí být navráceno. Inu vymoženost doby. Takže kdo za to může? Malé upozornění na závěr. Nesmíte ani naznačovat, i když je to jasné. A máme tu dnešní poslední příspěvek. V sobotu se na Václaváku konala velká demonstrace a okamžitě se vyrojily zaručené zprávy o tom, kolik lidí se jí účastnilo tak si vezměme k ruce komentář Nikoli Bornové, která se tím zaobírá. Titulek Kolik lidí opravdu bylo na demonstraci 3. 9. 2022? Už se stalo takovou milou tradicí, že když se povede svolat nějakou demonstraci, začnou mediální černokněžníci okamžitě čarovat s čísly o počtu demonstrantů. Princip je jednoduchý. Vše se upravuje a zaokrouhluje tak, jak se to hodí aktuálním páníčkům. A když píšu zaokrouhle, tak tím myslím i posouvání desetinné čárky. Přeci jen většina dnešních mediálních aktivistů, pardon, chtěl jsem napsat většina dnešních novinářů, vystudovala jen nějakou tu fakultu a sociálních studií nebo sociálních pavět, a matematika má pro ně podobně příjemnou příchuť jako užitečná práce. V životě by se takového hnusu dobrovolně nedotkli. Varianta A. Správňácká demonstrace lepších lidí. Takže pokud byla nějaká demonstrace nepřímo zaplacena miliardářským lidumilem Alá George Soros nebo jeho bratr Belzebub, jsou počty protestujících automaticky nafukovány, podobně silně jako tvářičky slovenské prezidentky ze skládky Čaputové, když jí peskuje nějaký skutečný politik, třeba Fico. Když se tedy sejde 200 LGBT aktivistů, je to okamžitě mnoho set protestujících. Když se na nějakou milionovou chvilku povede zaplatit a přivést několik desítek tisíc lidí, je z toho bez váhání 120 tisíc lidíček, Navrh samozřejmě velmi vzdělaných a moudrých a nadívaných jako pečený krocan. K tomu se samozřejmě přidá řada dalších triků. Pokud je třeba protestujících tak málo, že vytvoří sotva tři řady za sebou, fotí se po kovbojsku skoro od pasu, aby nebylo vidět přes hlavy a vypadalo to na masivní dav. DAF mohou případně rozmnožit i kolegové ze štábu, kteří se budou lásky plně usmívat na cosi fialového v obleku, co právě provádí rukama jakousi karatistickou katu. Vybírají se jen hezké fotky, protest je vždy spravedlivý a vše je popsáno milými a přátelskými slovy. Varianta B. Ošklivácká demonstrace zlých českých balíků. Přesně naopak se postupuje u demonstrací, které se nehodí ani globalistickým loutkám v naší politice, ani dutým hlavám ve velkých médiích a ani všemožným odhodlaným vašounkům, bezpáteřním hadům a svetovaným aktivistům. Dodám, že všichni tihle kazi světi se samozřejmě prezentují jako hrdiní antifašisty a antirasistická hesla jako smrt všem Rusákům. Nebo bolestivou smrt těm Čecháčkovským dezolátům mají vytetované snad i na vnitřní straně očních víček, aby svou láskyplnou nenávist náhodou nezapomněli ani ve spánku. Tak při takových demonstracích se využije každý trik, aby protestující vypadali jako nevzdělaní balíci, agresivní náckové a požírači dětí. A to navíc ve směšně malém počtu. Fotí se tedy zásadně hodinu nebo dvě před zahájením demonstrace, objektivy v davu pečlivě hledají nejunaveněji nebo nejtupěji vypadajícího člověka a je vyhlášena lovecká sezóna na co nejvíc kontroverzní fotky a záběry. Super triky se dají dělat i s nastavením fotoaparátu. Takže třeba rozumně rozestoupení lidé na tažišti, na náplavce, pak vypadají jako namačkaný dav teplých turistů na tureckém tažišti a narvaný Václavák se zase na fotce promění v prostor, který působí klaustrofobicky i ve srovnání s umakartovým záchodkem. Do jaké skupiny patřila sobotní demonstrace? Jak jistě víte, 3. září 2022 se na Václavském náměstí konala masivní demonstrace proti naší vládě a celkově i proti velmi špatnému směřování naší krásné země. To tedy automaticky znamená, že patřila mezi skupinu těch velmi špatných demonstrací a přišli na ní jen samí špatní lidé. Trefně to zhodnotil i sám Ignorovič Fialčenko, tedy náš slavný ukrajinský premiér, nekritický fanoušek Bavorska vlastník falešných brýliček a hlava pomazaná, je nikdo neví čím. Podle něj demonstraci svolali síly, které se hlásí k proruské orientaci, mají blízko k extrémním pozicím a jsou proti zájmům České republiky. Je jasné, že ruská propaganda a dezinformační kampaně se objevují na našem území opakovaně a někdo jim prostě podléhá. Tolik náš skvělý Péťa, který podporuje fašistický režim, snaží se zatáhnout naši zemi do nesmyslné války, slovo Čech považuje za sprosté slovo a tak mluví jen o Ukrajincích, kryje mafiánské praktiky kolegů a je prostě tak šíleně schopný, že kvůli jeho krokům možná skolabuje celá naše ekonomika, jak po druhé světové válce. No prostě náš Péťánek, posílám sedíčka. Kolik lidí tedy bylo na Václaváku? Protože sobotní protivládní demonstraci neplatil dědeček Soroš a s ním jí nepomáhal dav neziskovčíků, bylo její zorganizování velmi náročné a i peníze na obyčejné postavení pódia se vybíraly po stovkách od lidí z celé republiky. Přesto se na ní sešlo neuvěřitelných. No, kolik tam vlastně bylo těch lidí? Podle policie tam prý bylo přibližně 70 tisíc, podle některých médií 50 tisíc, 10 tisíce nebo dokonce jen tisíce. Lidé, kteří mluvili z tribuny, ale mluví o asi 100 tisících lidí a samotní demonstrující někdy dokonce o 150 tisících přítomných. Kde je tedy pravda? V ideálním světě by nám stačily oficiální odhady, ale my žijeme ve světě, kde se člověk zemřelí na rokovinu nebo rozmlácený na motorce počítáme mezi mrtvé s covidem a kde mráz i horko stejně jako déšť i sucho statisticky potvrzují celoplanetární oteplování a to při čistě kvůli vysokému počtu molekul oxidu uhličitého z vejfuku té vaší škody Fábia. V takovém světě si tedy musíme všechno raději přepočítat sami. Takže v nejaktivnější části demonstrace byl Václavák úplně plný od koně až k Vodičkově a Jindřišské ulici. V horní části byla doslova hlava na hlavě, lidé se mačkali i v pasážích, ve vchodech do domů a přetékali do sousedních postranních ulic. U horní části náměstí totiž bylo logicky nejlépe vidět a slyšet. Od Luxoru dál byl Dav o něco říčí, šlo tam i jakž takž procházet. Jednoduchým výpočtem mi vyšlo, že hlavní Dav byl přibližně na 23 tisících metrech čtverečních, podle sociologa profesora McFara na 1 metr čtvereční se vejde přibližně 2 až 4 demonstrující podle hustoty Davu. S kombinováním všech čísel mi vyšlo toto. Ve stručnosti tedy čísla vypadají takto. Minimální odhad, počet lidí 69 tisíc. Tohle je naprosto nejmenší možný odhad počtu protestujících, ten ostatně dala i policie. Počítá se se středně hustým davem. Číslo samozřejmě nezahrnuje lidi postávající v okolních ulicích, ve vchodech, v domech a tak dále. Také se počítá s tím, že ve 14 hodin tihle lidé přišli a až do konce demonstrace tam stály jako solné sloupy a s nikým se nestřídali. Kdo ale někdy byl na velké demonstraci, tak ví, že tisíce lidí vždy postupně přicházejí a odcházejí a lidé se průběžně prostřídávají. Spousta lidí totiž třeba nemá chuť nebo čas být na kompletní akci a třeba jen na chvíli přijdou vyjádřit účast a pak odejdou a přijdou další. V sobotu také bylo na sluníčku docela horko a mačkání se v davu přehřívání organismu ještě posílilo. Lidé tedy často třeba po hodině nebo půl hodině odcházeli z Václaváku do stínu a do nedalekých restaurací, aby se schladili a napili. Jejich místa okamžitě obsazovali další lidé. Tohle číslo je tedy skoro najisto podhodnocené. Střední odhad. Počet lidí 90 tisíc. Toto číslo počítá s poměrně hustým davem 4 lidí na metr, což v horní části Václaváku mohlo být, a v dolní tak možná spíš 3 na metr. Nepočítá se s pohybem ani obměnou zúčastněných. Vysoký odhad. Počet lidí cirka 100 tisíc plus. Realistický odhad se pohybuje až okolo 100 tisíce lidí. Lidé přicházeli a odcházeli a mačkali se, kde to šlo, včetně bočních ulic. Schrnutí. Takže kolik lidí na tom Václaváku vlastně bylo? Úplně nejupřímnější by asi bylo říkat 70 až 100 tisíc. Optimistické, ale rozhodně možné, by bylo říkat přes 100 tisíc. Fialové by bylo říkat pár tisíc extremistických ruských švábů, Samozřejmě doplněno robotickými pohyby paží. Ale nakonec to, co je nejdůležitější, je fakt, že se konečně zvedla spousta Čechů, Moraváků a Slezanů z Gauče a šli společně protestovat v obrovském počtu. Spousty jich kvůli tomu jeli do Prahy i několik set kilometrů, tedy někdy i celá rodina. Náš národ má spousty kladů, ale akce schopní moc nejsme. Ne, nadarmo, nám Poláci neříkají jen pepíci, ale někdy i knedlíci. Takže když se konečně rozhoupeme, je to důkaz toho, že se děje něco opravdu velkého. Teď samozřejmě nemluvím o tom, když se někde v Praze srotí velký dav teenagerů a protestuje třeba proti klimatu nebo za homopíchu. Tam je úplně jiná dynamika a jde o úplně jiný druh akce. Tady se bavíme o skutečné demonstraci dospělých lidí, což jsou dnes v naší infantilizované společnosti bohužel až lidé ve věku 35 let a více. Čest výjimkám. Jen dodám. Demonstrace sama o sobě samozřejmě nic nezmění. Naše vláda je tak šíleně skorumpovaná, že ji nedonutí vytáhnout rypáky z koryt ani demonstrace deseti milionů Čechů. Úkolem demonstrace je něco úplně jiného. Jde o to ukázat, že máme vůli překonat zájemné rozpory a spojit se ke společnému protestu. Mimochodem, ty rozpory mezi námi z velké části záměrně vnáší přísluhoči právě té globální mafie, proti které protestujeme. Pozor na to! Velká demonstrace také dává velmi silný mandát lidem, kteří se postavili do čela odporu proti devastaci naší země a našich lidí. Jsou jako palivo pro skutečné elity národa proti těm falešným, které jsou ve skutečnosti tou skutečnou lůzou a které slouží nadnárodní mafii jen jako maňázci pro naše finální ovládnutí. Je super, že přišlo tolik lidí. Je jedno, jestli jich bylo 70, 100 nebo 120 tisíc, podstatné je, že to bylo konečně pořádné číslo. Snad to dá dostatečně silný impuls k tomu, abychom začali něco měnit a abychom si vzali naši zemi zpět. Monitor dnes doplul do svého přístavu. Pokud jste měli pocit, že můj hlas není dnes to pravé ořechové, tak vězte, že chrapot před mikrofonem není nic příjemného. Snad to do pondělka přestane. Teď už mi zbývá pouze říci. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělka loučí, ovšem dálí bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.